Tohle je nízkoprah kotelna ve Zručí nad Sázavou. A co je to ta kotelna? Je to místo, kde můžeš bezpečně trávit svůj volný čas. A když máš trable, tak tam jsou pracovníci, kteří ti pomůžou. Proč tu máte zákony? No, aby jsme se k sobě chovali hezky. A pro koho je ta kotelna? Do kotelny můžeš od 12 do 26 let. A pracovníky můžeš potkat i v terénu. Nejčastěji na hřišti. Jo, a ještě něco, je to bezplatné a můžeš přijít kdykoliv. A co tam vlastně můžu zažít? Například besedy na zajímavá témata. Jako třeba o závislostech a o emocích? Jo, přesně tak. A můžeš se naučit vařit i něco dobrého. Mňam. A můžeš si tam zahrát i spoustu her. Kotelna pořádá pravidelně blešák, odkud si můžeš vzít zajímavé věci zadarmo. A můžu tam něco přinést? No jasně, věci se dostanou k lidem, kteří to potřebují. Tak to je super. A pořádají spoustu akcí. Jako třeba? Vánoční jarmark. Pálení čarodejnic. Hele, není to kotelna fest? Přesně tak, Kotelna fest se pořádá každý rok na konci prázdnin. Je tam spousta aktivit, pití, fajn hudba a vstup zdarma. Na to se těším. Tak co, potkáme se v kotelně?